Praví se v letopisech fulckých, že král Ludvík roku 855 vedl málo šťastně vojsko také na moravské Slovany proti Rostislavovi, jejich vévodovi proti němu se vzbouřivšímu, vrátil se bez vítězství, chtěje raději protivníka chráněného velmi pevnou hradbou načas nechat na pokoji, než nebezpečným válčením utrpěti ztráty na svých vojínech. Bylo to v roce 863, kdy přijal byzantský císař Michal III. Vyslance žádající pro svou zem zřízení vlastní církevní správy. Přicházeli z říše, kterou pozdější vládce Byzance, Konstantin Porfirogenetos, poprvé nazval Velkou Moravou. Její páteř tvořilo povodí řeky Moravy od středního toku až po ústí do Dunaje. Morava je domov, Morava je země, Morava je ale také veliká cesta. Jedna z velkých artérií, kterou proudily ze severu na jih a také opačně evropské civilizační impulzy. Dnes víme, že k takovému pohybu docházelo už v době velmi rané. Nedávné překvapující objevy v Olomouci Povelu ukázaly, že nejpozději od druhé poloviny 8. století tam musíme počítat s přítomností zboží, a tedy zřejmě i osob, nikoli v pouze východního avarského původu, ale také původu západního, merovejského a dokonce i dovážených ze Středomoří. Tento objev byl mimořádně překvapivý, protože až do té doby jsme předpokládali, že podobná civilizační role střediska jakéhosi náleží až teprve centrum velkomoravským. Nyní se ovšem ukazuje, že již před rokem 800 byly některé moravské lokality schopny tuto roli hrát. Kromě toho ovšem do 8. století patří také počátky Mikulčic, naleziště, které vám nyní zde všude ukazujeme. Právě v 8. století se Mikulčice domohly prvního významného postavení, byly sice kulturně orientovány ještě avarsky, ale některé zásadní odlišnosti a zejména zřejmě jiná struktura výkonné moci ukazuje, že onou dobou už Mikulčice sotva lze pokládat pouze za krajské sídlo avarské správy. Mikulčice 8. století už byly zcela nepochybně nezávislé. Když vojska Karla Velikého zasadila při svých taženích na konci 8. století moci avarské říše rozhodující údery a zmocnila se posléze i jejího centra, vyprostila tím z podřízenosti chanátu celou řadu menších knížectví. Zralejší z nich tak mohla zahájit vlastní politickou existenci. Oficiální delegaci vyslali Moravané na franský sněm již roku 822 a podle jedné zprávy byli krátce na to v roce 831 pokřtěni bavorskými misionáři. V této době se rovněž chopil moci první známý moravský vládce Mojmír. Jeho úsilí o zabezpečení jednotné državy je nám známo především z jeho historicky zachyceného konfliktu s nitranským knížetem Pribinem. Toho Mojmír na počátku 30. let 9. století vypudil z jeho vlasti a Pribina posléze přijal úřad správce východofranské provincie Panonie. Vykonával jej až do své smrti v boji s Moravany roku 860.
Také po skonu Mojmírově vypukl na Moravě konflikt. Vyřešilo jej až vojenské tažení krále Ludvíka Němce roku 846. Ludvík dosadil na moravský knížecí stolec Mojmírova synovce Rostislava, který tu panoval do roku 869. Většinu vlády knížete Rostislava vyplňuje vleklý pohraniční konflikt s východofranskou říší. Do dějin své země a ostatně do dějin vlastně celé slovanské kultury se Rostislav zapsal tím, že od byzantského dvora si vyžádal vyslání věrozvěstů Konstantina Cyrila a Metoděje. Neučinil tak snad proto, že by Morava tou dobou ještě nevyznávala křesťanské náboženství. Morava byla křesťanská nejméně od raného 9. století, působili zde církevní hodnostáři Salzburského biskupství a poté arcibiskupství, byla tu zřejmě i latinská chrámová škola. Dokonce se dá uvažovat i o tom, zda moravské křesťanství není ještě staršího data a zda první křesťanství nepřinesli na Moravu i rozkotští misionáři, kteří vycházeli z okruhu Salzburského biskupství, na jehož stolci seděl od roku 748 do roku 784 biskup Virgil, vlastně Ferghil, jirského původu. O němž je známo, že vyvíjel velmi aktivní misijní činnost, zejména mezi Slovany. V té souvislosti se dosti často cituje kostelík Modré u Velehradu, který podle nálezů z hrobu, kterého doprovázejí, musí být velmi starý. Zdá se, že datum jeho zbudování se blíží roku 800. Nešlo tu tedy o obrácení Moravy ke křesťanství. To, co Rostislav zřejmě pokládal za nejdůležitější, bylo založení vlastní církevní organizace, nezávislé na církvi západní, respektive bavorské. K tomu účelu vybral byzantský císařský dvůr dva mimořádně kvalifikované bratry, Konstantina, který později přijal klášterní jméno Cyril, mimořádně kvalifikovaného filologa a velmi dobře připraveného církevního učitele, a Metoděje, který měl za sebou dlouhou kariéru správce a administrátora. Oba bratři se svému úkolu věnovali s neobvyklou péčí a pílí, dokonce pro účely misie sestavili abecedu, do níž posléze přepsali a přeložili základní liturgické a také věroučné texty. Použili k tomu účelu jazyka, který dnes nazýváme církevní slovanština, a který byl založen na slovanských dialektech z okolí Soluně, kde se oba bratři narodili a o němž můžeme předpokládat, že jej ovládali. Do velmi dramatické fáze vstoupily moravské dějiny v 60. letech 9. století. Roku 867 jsou Konstantin a Metoděj povoláni do Říma, aby zprostili papeže pochybností o hodnotě a skutečných záměrech jejich úsilí. Oba se skvěle obhájí a jejich počínání je římským pontifikem schváleno. Konstantin však v Římě ochoří a v předtuše blízkého konce vstupuje do jednoho z tamních klášterů, kde po přijetí řeholního jména Cyril roku 869 umírá. Téhož roku se na Moravě proti Rostislavovi pozvedá jeho synovec Svatopluk. Nechá strýce uvěznit a vydá ho Frankům, kteří jej na zasedání sněmu odsoudí k oslepení a ztrátě svobody. Uvězní však i Svatopluka a Moravu podřídí franské správě. Současně je jako uzurpátor zatčen a před soud postaven i Metoděj, jenž byl krátce předtím papežem vysvěcený na arcibiskupa Sirmijského. Trestem je mu nucený pobyt v klášteře na západě říše. Moravané, lidé svobodní, nehodlají takové počínání trpně snášet a proti vnucené franské správě povstanou.
Německý panovník vysílá na Moravu roku 871 trestnou výpravu vedenou jeho synem Karlomanem. Po bok mu staví z vězení propuštěného Svatopluka. Ten ovšem přejde ke svým. V jejich čele zasazuje franskému vojsku drtivý úder a vyhání okupační jednotky z Moravy. Ale zatímco Karloman plenil a pálil na území Moravanů, Svatopluk, vyslav tajně početné vojsko, přepadl Bavory, kteří byli ponecháni, aby střežili lodě na břehu řeky Dunaje. A jedny pobil, druhé zahubil v řece, třetí pak odvedl do zajetí. A nikdo odtamtud nevyvázl, leč jen Embrycho, biskup města Řezna, s několika málo lidmi. Tak popisují tehdejší střetnutí fulcké letopisy. Německá administrativa nenalezla dost energie na protiakci a od uzavření míru roku 874 Svatoplukovo mocenské postavení již nikdy vážněji neohrozila. Mezitím byl na zásah papežův z vyhnanství propuštěn i Metoděj. A rozkazujeme, abyste jej přijali s náležitými poctami a úctou i s radostnou myslí jako vlastního pastýře, ježto z naší apoštolské autority potvrdili jsme mu výsadu jeho arcibiskupství a stanovili jsme, aby s boží pomocí zůstávala pevnou, tak jako z autority našich předchůdců pevně platí a trvají práva a výsady všech božích církví. Bula papeže Jana VIII. Svatoplukovi. Svatopluk rozšiřuje energickými mocenskými akcemi i obratnou diplomacií své državy, k nímž posléze vedle Moravy náležely i Čechy a patrně rovněž přilehlá území v dnešním Polsku, na Slovensku, v Maďarsku a snad i v části Rakouska. Moravský knížecí dvůr se touto dobou stává jedním z civilizačních ohnisek naší části Evropy a kromě Slovanů a Němců se u něj objevují i hosté z končin velmi vzdálených. Přicházejí sem hebrejští obchodníci, muslimští obchodníci a cestovatelé z Povolží a snad i koptští klerici z Egypta prchající před muslimskou perzekucí. Všechny tyto osobnosti dodávají Svatoplukovu dvoru lesku v skutku mezinárodního. Nábožensky neutrální moravský panovník se zaštítil duchovní autoritou Metoděje a jeho úřadu. Sám však zřejmě z praktických důvodů dával přednost kněžím jazyka latinského. Základy moravské církve se upevnily po založení biskupství nitranského, svěřeného roku 880 latinsky orientovanému prelátu Vichingovi. Dvacetiletí Svatoplukovy vlády zhruba mezi lety 874 a 894 přineslo moravské společnosti tolik potřebný mír a oddech a nepochybně velmi přispělo k rozkvětu dvorského života u Svatoplukova sídla. Tady všude kolem nás, kde dnes hvízdá jen vítr po pustých pláních, si musíme představovat pohyb význačných osobností Svatoplukova dvora, vznešených dam a pánů, kteří se odívali do drahocenných látek, do hedvábí, do brokátu, zdobili se krásnými šperky. Neváhali použít část svých prostředků na výstavbu kostelů, kterých zde archeologický výzkum objevil požehnaně, můžeme říci, na to, aby pozvali architekty ze západu, ale také z jihu a z jihovýchodu, i na výzdobu kostelních interiérů přepichovými dováženými nerosty a bohatou výzdobou freskovou.
Dámy i pánové od Svatoplukova dvora však bez pochyby nežili jen životem duchovním. A do hlaholu zvonů a zpěvu kněžských hodinek mísil se tady asi i hluk jiných dvorských příležitostí, zejména bohatýrských hostin, během nichž byly vybrané pokrmy a nápoje servírovány na luxusním stolním nádobí. K tomu snad malý detail, který se možná odehrál právě zde. Když poprvé ke Svatoplukovu dvoru přišel český kníže Bořivoj, bylo mu kázáno usednout na zem s těmi nejníže postavenými lidmi od Svatoplukova dvora, neboť Bořivoj byl dosud pohan, nepřijal ještě křesťanské náboženství. I zželalo se Metodějovi českého knížete a pravil mu, hle, ty, muž tak vynikající, si zde nucen seděti na zemi s pasáky sviní. Bořivoj se tedy otázal, co dobrého nebo prospěšného by mi to přineslo, kdybych byl pokřtěn. A tu se mu od věrozvěsta dostalo odpovědi, kterou známe ze všech kontinentů a ze všech časů a která zněla přibližně v tomto smyslu. Přijmeš-li křesťanské náboženství, staneš se pánem pánů svých a potomstvo tvé rozmnoží se jako řeka. Je tu starý, vlastně odvěký ideál skutečné mužnosti, ať už se to týkalo bitev anebo plození potomstva. Nicméně musíme uznat, a to je dnes zcela zřejmé, že právě tento elegantní, rafinovaný a bohatě rozvinutý životní styl byl tím, co zřejmě velmože ze spřátelených a spojeneckých území, kteří navštěvovali Svatoplukův dvůr, udivovalo a oslňovalo nejvíce. A byl to také tento bohatý a kultivovaný životní styl, který vlastně poskytl civilizační základy života dvorů nástupnických států Velké Moravy, ať už se to týkalo Prahy, Hnězdna anebo Ústředí některých území dnešního Slovenska. Stát, jehož konec byl předznamenán úmrtím Metodějovým a následným vyhnáním kněží slovanského jazyka z Moravy, však svého nejslavnějšího krále dlouho nepřežil. Po Svatoplukově smrti roku 894 se moravská veřejná správa po řadě neslavných epizod bojů mezi syny velkého vládce fakticky rozpadla. Úder kočovníků z Uher po roce 900 zasadil ránu z milosti organismu, který ztratil životaschopnost již před tímto datem. Mnich Kristián ve své legendě z 10. století vyčítá Svatoplukovi, že rozohněn vzpupnou pýchou nedbal na Metodějova svatá napomenutí a vydal svůj lid z části Kristovi, z části ďáblovi. A za to všechno byla Morava podmaněná, vypleněná, spustošená, protože není spojenectví mezi světlem a tmou.